Tak Martin Krmich dokázal zdolat v prvním kole Argentince Kuva se po těžké bitvě, bylo to náročné ve třech setech. Tak Martin, jaké jsou první pocity bezprostředně po takovém objevném vítězství? Tak já jsem rád, určitě jsem ten zápas vlastně ubojoval, protože od začátku jsem se necítil moc dobře. Minulý týden jsem odehrál špatný turnaj v Jablonci, takže jsem sem nejel úplně s nejlepší formou. Snažil jsem se, bojoval jsem a jsem rád, že jsem i takhle dobrýho hráče zkušenýho porazil a zítra se hrajou další zápas na takhle velkým turnaji. Vy jste vlastně dnešní výhrou přidal svoje druhé vítězství v hlavní fázi Challengeru, tak budete chtít minimálně navázat nebo určitě vylepšit tenhle výsledek oproti turnaji, kde se vám to nedávno povedlo? Tak já se určitě budu snažit, bohužel na Štvanici ve druhém kole jsem nepředvedl dobrý výkon a vlastně zítra budu hrát s vítězem z Denda Kolář a Vesel s myslím, takže se budu snažit určitě podat dobrý výkon a předvíst dobrý tenis a to je asi hlavní, co bych chtěl. Tak když bychom šli nějak po stopách toho vítězství, ono se to nerodilo úplně lehce, ani jednomu z vás tam úplně nevycházelo podání, vy jste dokonce ve třetí sadě tam řval něco, že ve smyslu, že nesnažíte své podání nebo něco takového, tak bylo to opravdu něco, co vás nestrápilo víc než třeba nějaká soupeřově zbraně? Tak myslím si, že z jedné strany jsme si oba dva hodně prohrávali servis, myslím si, že to bylo z té jedné strany a nepodával jsem dneska dobře, říkám, ten výkon nebyl optimální, nehrál jsem svůj dobrý tenis, ale i takový dny jsou a jsem rád, že jsem to zvládnul a vyhrál jsem a zahrál si, jak říkám, další kolo. Tak měl jste v průběhu toho zápasu pocit, že už jste to láme na vaši stranu, nebo to byl skutečně boj až jako do posledního míčku v tom posledním setu, v posledním gemu? Tak měl jsem vlastně set a 2-0. A vlastně šel jsem podávat, tam jsem zase udělal zbytečný dvě dvojí chyby a pak to byl boj a třetí set jsem měl se 4-1 a za stavu 4-4 jsem dobře zapodával, jsem se zpamatoval a pak jsem soupeře dobře breaknul na 6-4, takže v celku měl jsem set 2-0 a ve třetím setu 4-1 a vždycky jsem z toho udělal vlastně jakoby dlouhej vyrovnaný set, takže...